V tomto videu zmíním 10 běžných problémů, se kterými se mohou potýkat vozidla Volkswagen Passat New Midsize Sedan v letech 2012 až 2019. Číslo 1. Některé modely z let 2012 až 2015 byly staženy z USA, protože nafukovač předního airbagu na straně řidiče při nafukování airbagu může explodovat. Oprava spočívala ve výměně vadného airbagu za novou jednotku. Číslo 2. Jádro ohřívače u některých dřívějších modelů této generace je náchylné k ucpání, což způsobuje, že ohřívač nevydává horký vzduch. Světné proplachování jádra ohřívače někdy problém vyřeší, ale v mnoha případech je potřeba ucpané jádro ohřívače vyměnit. Číslo 3. Navigační systém v některých modelech z let 2012 až 2017 je náchylný k náhodnému restartování a má tendenci mít občas velmi pomalou odezvu. Přeprogramování systému někdy problémy vyřeší, ale v některých případech je jednotka vadná a je třeba ji vyměnit. Číslo 4. Palivové čerpadlo umístěné uvnitř palivové nádrže u některých modelů z let 2013 až 2015 vybavených vznětovým motorem TDI je náchylné k selhání dříve, než vozidlo dosáhne 150 000 km a je třeba jej vyměnit. Číslo 5. Některé modely z let 2012 a 2014 byly v USA staženy, protože hodinová pružina airbagu je náchylná ke kontaminaci úlomky. A to může způsobit roztržení kabelu, který napájí airbag při otáčení volantem, což způsobí ztrátu výkonu airbagu. Číslo 6. Koncové články předního stabilizátoru mají tendenci se předčasně opotřebovávat, což způsobuje chrastivé zvuky při jízdě na nerovných vozovkách a je třeba je vyměnit. Číslo 7. Ložiska kol v některých z těchto vozidel jsou náchylná k hluku před ujetím 150 000 km a je třeba je vyměnit. Číslo 8. Pouzdra předního příčného ramene nápravy u některých z těchto vozidel jsou náchylná k rychlému opotřebení, které způsobuje problémy s vyrovnáním a nerovnoměrným opotřebením pneumatik a je třeba je vyměnit. Číslo 9. Zapalovací cívky v některých z těchto vozidel vybavených benzinovými motory jsou náchylné k poruchám mezi 150 000 a 200 000 km. Tento problém způsobuje vibrace motoru a váhání při zrychlování v důsledku vynechávání zapalování válců. Číslo 10. Kompresor klimatizace u některých modelů z let 2012 až 2014 je náchylný k předčasnému selhání, které způsobí, že klimatizace nevypouští studený vzduch. Problém řeší evakuace klimatizačního systému, výměna poškozeného vzduchového kompresoru a souvisejících komponent za nové a dobytí klimatizačního systému. To je deset běžných problémů, se kterými se mohou vyskytnout nové vozy sedan střední třídy v letech 2012 až 2019.